čau to lidi, já jsem Rainix a já vás tady všechny vítám u tohohle dalšího videa. V dnešním videu tady máme v podstatě vybírání prvního giftu na tomhle kanále, protože poprvé točím vybírání giftu. Jsem celku zvědavý, co pak nám tam dají, takže to nebudeme asi dál prodlužovat. Navíc v 9 hodin, což znamená teď měla končit sezóna. Můžeme vidět, zase další sezóna končí až za 13 dní a 23 hodin. Každopádně ono je to vždycky buglí a až mi to udělá za pár hodin asi. Každopádně doufám, že tam už bude ten gift, takže já se tady mezi tím vemu ten game grab a jdeme se podívat, co pak nám nadělil Supercell jako třetí den, jako dárek. Jdeme na to. 250 double tokenů, nebo token doublerů. Hej, to není vůbec špatný. To není vůbec špatný. Nebudu se zlobit. Hodně v pohodě, 250 token doublerů. Hodně v pohodě, vůbec se nezlobím. Jo, navíc tady máme tohle, to teďkom nebudu vykupovat. To až jakmile bych měl tady k naší postavu Lua. Každopádně zatím ne. A stejně nemám moc star pointů, takže asi se to pro mě teďkom nevyplatí kupovat. Takže dáme si jednu hru za nějakého brawlera. Když jsem třeba tady si dám close to next rank. Tak koho máme? Jo, tak dám, hej, víte co? Dáme si Mistra P. Mistra P nebo Rika? Tak dáme Mistra P v duech a schválně si ho dáme ještě na ten 21. rank. Teďkom slyšíte mě jakoby ve voiceoveru, protože je to celý jenom kvůli toho, že já to mám nějak nevychytaný a ty zvuky, které jsou ze hry, jsou slyšet strašně nahlas a já tam nejsem vůbec slyšet a je to takový blbý. Teď jsem si řekl, že vám budu komentovat, co se tady vlastně celou tady dobu děje, takže to může být takový zajímavý. Takže tady jsem v podstatě mluvil, že mám dobrou star power, ale teď jsem si najednou nevšiml svých hápek. Tady jsem byl trochu vystrašený, co vlastně dělá můj teammate a jako, že to nakonec nepřežije. Každopádně uvidíte dál, jak to dopadne. Já už nevím, jak to dopadne, ale to ještě nevíte, takže nechte se překvapit. Teďkom jsem se spawnul, říkám si, jo, jsem borec, ten teammate to dokázal, teďkom to dáme celý win, že? To pošéfíme úplně na pohodu. No, teďkom jsem si řekl, aha, co se stalo teďkom? Byl jsem AFK, protože je škola a musel jsem být chvíli AFK. Pak můj teammate byl taky asi chvíli AFK, protože nevím, proč jsem stál na místě. A tohle, co nám podělalo celou hru, tak si říkám, tohle je vlastně škoda přece, ne? Je škoda to vypnout se třetím místem. Tak si dáme ještě jednu hru, že? Přece to nebude ničemu vadit, zapneme si ještě jednu hru. No, uvidíme, jak to dopadne. Já vám to nebudu nic spoilovat, nebudu vám nic říkat. Všechno ještě uvidíte, jo? Takže nyní jsem si říkal, jo, super, AFK teammate, nebo dobré, už není AFK, takže dobrý. Teďkom si tady ničím svoji čestku, jakože hám power cube mňam, to mi moc chutná. No a tady vidím Piper. Si říkám, že má gadgetu nebo nemá? Je schopná mě zabít i přes tu zeď nebo ne? No ale tak si říkám, co tak ona nemá špatný aim, ta Piper, no tak ona jako tak to je špatný. No a tady mi najednou naskočilo oznámení ohledně času u obrazovky, ale to je jedno, říkám si, no super, teammate nežije, co teďka mám dělat? No, si říkám, no tak to je špatný. Ona měla gadgetu. Ona nakonec měla gadgetu, takže video ukončím s 5. místem. Já si myslím, že lepší už to být nemohlo. Teďka vám tady můžu dát už asi normální zvuky, protože už tady nebude přehřvaný BSko. Jdeme na to, teda nebo ještě dneska natočím nějaké videjko, ale zítra se uvidíme u dalšího giftu, takže zatím ahoj.